Čauky čus lidi, já vás vítám u dalšího dílu ze Skyblocku na tomhle kanále a je tady se mnou zase Barsons. Tak a v minulých dílu jsem za kamerou dodělal tady plošinku na monstra a stromovou farmu, která je hodně velká, takže no, takže asi budeme potřebovat sekerku. A ještě, že tady je takový ten plugin, kde se skácí ten celý velký strom, takže to je užitečný, takže no jdeme. Takhle si to skácíme. Tak snad se mi nezničí hned celá. A teď. Bacha. Mám sbírat saplingy. Je, aha, to je tak. Bacha, už to jede. Jo, vlastně ono to padá od dolů. Třeba on spadne hodně dolů. Já mám ještě Koukám. jeden, musím ty větve. Ej, já mám 2 sekerky. No, dobře. A, pojď. Yes. 27 dřeva jenom. 14. Já mám 8 třeba, ale Já 32 už. Tak. Já bych si měl dát asi potěšující. tam vidím sapling. Dobře. Tak, dobrý, yes. No, saplingy už nepotřebujeme, oni se sázejí automaticky, což je fajn. Tak, už máme hodně dřeva a cobblestone máme je málo. Takže co bychom si mohli dneska postavit? Třeba, no, farmu na dýně a melouny. Třeba domeček třeba taky. Jo, možná to ještě dneska stihneme. Takže já bych potřeboval slepit, takhle. Na tu farmu. Ale ne úplně ze všeho radši. Ale tak. A farma bude třeba tady. Máš jich dost. No, ne zrovna dost, ale to nevystačí sice, ale pohoda. Tak. Já zkusím, jestli se mi to povede. Takhle bude malá. Já mám malý klíč. Slyš si toho zvuky? Jo. Počkej. To je hnusné. Hodně. Ještě. Zahne desítku. Stačí. Tak. Už to tady není. No, ale mám malý klíč. A já mám ještě koble. Tenhle generátor, potřeba bych ještě jeden. No, když tak nám vypadne ze zombíků. Tak. Ježiš, tady píšu do chatu, já si ho zase zmenším. Tak. A tamhle je blok. Ale to nevadí. Takže. Jo, vychází to. Takže máme dirt. Tady. Špatně, tak. Ty stromy rostou rychle. No, tím líp. Aspoň budeme mít baráček. Můžeme dělat kamenej. Aspoň, že tak. Aby jsme nemuseli těžit kovy. Aspoň máme jídlo. A z tohohle moc jabka nepadne. Jo, já tady sbírám. Jo, vole. Všechno Už vyroste jsou dvě. se. Hele, já mám jedno. Už to je. No, ty vole. To je neskutečný tohle. No a spadlo to, no to je jedno. Já jdu stavět dál. No, na větvi se plní. Na bitvě, dobře. Takže, takhle. Tak, a je to. A teď ještě, tak chce jíbl. Máš? Jídlo nemám. Tam je ten Musíš slávo, mít. ale jenom tak jídlo nemám. To je jedno. Takže jsem málo spod. Takže já si ho naliju třeba sem. A vodu třeba. Abych to podstavil. Kde jsou ty sleby? Já jsem si je uklízel sem. Ježiš, to teče. To je hnusné. Tak, ale místo tak. A takhle. Ježiš, já jsem si to zastavil. A ještě, že mě to vyteklo tady. Už pluju. Jsem nahoře. Tak. Takhle. To podstavíme. A dneska už nejsem blíž, takže to je fajn. Tady mám trumpáč. Jež, já jdu na špatný místo. Sem a... jo. Takže tady to ještě potřebuji zazdit. Takže takhle.
A máme to. A rovnou si můžeme udělat... Oh, já ti to tam spasnálem. No jo, jiný řešení. Tak. Ježiš ty. Jo, no. Tak, a máme to. Tak a ještě potřebuji matiku. Matiku. To zrovna nepotřebuji. Jo, třeba. Chleba. Tady, já si vezmu zpátky svůj kýbl. Kde je? Jo, tady. No, tak kde je? Jo, tady. Vás se nevšímám ani tak. Pak teď si ukážeme, jak se v tom maká. Ježiš. Co? No, jo, aha, vole. Já si sem musím nalít ještě vodu. Tak. Jo, ze prostředka? Ne. Tady. Tady. Tak. Tak. A tady si nalijem vodu. Tak, a láva až tam stačí. A teď si ji rychle musím nalít sem. A takhle. A těch jsem to. A takhle to funguje, jo. Já vím, ale... No. Tak si to vytěžíme, no. Tak jo. Tak doufám, že ještě stihneme v tomhle díle ještě ten baráček, ale když chceme baráček, tak potřebujeme materiál. A máme, ale musíme ho nějak tam. Třeba, tam ten byl kratší, byl 13 minut, nevím. Jo, a takhle se dá taky udělat pěkný cobblestone. Tak, a udělá se nám až dolů, takže takhle můžeme dělat cobblestone. Generátor nepotřebujeme, ale no, bude se hodit. Až budeme mít 2 kýble, tak to bude efektivnější, ale teď máme jenom 1. Tak a můžeme si udělat plošku na dům. A jo, já ještě nezasadil ani ty dýně a melouny. Tak, a já potřebuji tyčky. A takhle si vyrobíme motiku. Takový návod, jak si vyrobíme motičku. Takhle meloun. A dýni. A máme... Jo, takže máme o hodně víc dřeva. Já jsem si schovával v peci, jo, máme stack a půl. Skoro. A ještě nějaký na peci, tak já si dám přepát nějaký uhlí. Aha. Jsem si potřeboval někam odložit. Tak, a už se to pálí. A věděl jsi, že se dá pálit ty saplingama? No jo, a stejně se nám to tady zasazuje samo. Tak to je jedno. A mohli bychom splnit nějaký challenge, jestli tady jsou. A já se to nezvem, protože jsem si vypnul ten chat. Tak já se trošku zatím. Takže, cobblestone generátor. Co Stone generátor. Tak. A co na to potřebujeme? Potřebujeme na to 64 cobblestoneů a dostaneme za to 3 kůže. To se vyplatí. Tak bychom to mohli udělat. Ale máme málo cobblestoneů? Ne. 18, tak stačí si tamhle skočit to a vyčořit. Tak já to zkusím. Tak si vytvoř taky ještě kruháč. Ale tady já ti ho vytvořím. Okay. Tak za 3. Tak a máme ho. Tady. Tak. Ježišmarja. Tak. Tady ho máš. A ještě bych mohl odlejt tu lávu, aby nás nespal. A kde kýbl? Tady. Tak. Počkáme, až to steče, ale zatím můžeme to přemýšlet, kde bude dům. Kde bude dům? No, tak třeba bychom mohli tady přes tu farmu stromovou, aby jsme byli daleko od toho spawnu monster. Jo, no, taky nápad dobrý. Tak čekaj, já si takhle. Jo, tak to bude přesně ono. Tak, a potřebujeme na to cobblestone. A postavíme to slebama, že jo? Aby jsme neplejtvali. Ne? To ušetříš. Tady stranu nějaký divnej. Koukej, jak vyrost. A to jsou určitě větve ještě z jiných stromů. No, nevím, možná. Kašlu. Au! Co? Jo, aha. Nechám. Já ho nevidím, protože mě všechno
tady je, zmaž ho. Schodit. Tak, a je dole. Jsou tam nějaký monstra? Potřebuji pak. Ale je tam skeleton, hele, tak můžeme mít kosti. Tak Jo, já ale, si zatím hupsnu, já mám mám taky úplně málo. Ale zombie, by mohl nějaký jídlo. Nedal. Tak ale tam máme skeletona. Tak, a my si dáme štít. Vedle. Tak. A? Tak. A vypad mi luk a kost. Aha. Dobře, bobře. O, tam je creeper. Aha. Proto jsem chtěl vypálit to uhlí. Bacha. Já nevidím. Tady je, vole, za tebou. A! To prdele. Já to neviděl, sorry. A teď nám odboh dirt. To píči, ne. No, to je taková škoda. No a ještě nám odboh semínka, takže jsme úplně v prdeli. Jaj, bože. Ty seš takový retard. Jaj. Drž hovo, nestěžuj si. No, ty potřebujeme zase slevu. Tak a to tady zase. No, to je ten tvůj počítač. Tak ty víš. Takhle. Takhle. Musíme najít nějaký challenge, kde budou ty semínka. Právě, že tady v nějakém nejsou. Takže bychom ho koupili v shopu. A nevím, jestli tady jsou peníze. No nej. 100 korun. Aha. O, Tak já mám 100. zomba. Voliv si s tebou, ty kokot. Pal. Já na tebe koukal. Tak, a potřebujeme hlínu. Hlínu tu máme. Nebo ne? Ach jo, To to je chvíle. hned ze začátku. No jo, druhý díl. Další. Co? Ježišmarja. Ono se nám to samo dostavilo. Je to možný, že tady mají něco takového, aby se tam to... Ale fakt, že jo? No. To je dobrý, ale A je to nějaký... aspoň kdyby se vrátili ty A je to nějaký buglí. Tyhle, když přes to běžím, tak se mi to bugne. Ale to- semínka, vole. A Nám jo? to vrátili. A možná to tak mají udělaný, fakt. Ale to je dobrý. Tamhle creeper. Je. Ach ty A co já to svolíky. žiju? Jo, vidíme taky. Zabít. Mm, Je tam i pavouk a skeleton. A dva pavouci. Tak pojď. Tak nejdřív si nalákat jednoho. To je základ. Tak. Jedna rána. Druhá. A boom. Prý od dvou jenom jeden byl. no, Plup. říká, že jsem- Je, ne. Enchantment. Ne. Ale jsou tam kosti. Kosti. Já Jsou radši tam- k ním nejdu. Jsou tam kosti, já si tam bertodu. Víš. Bacha. Ty vole, oni se tam mezi tím naspavnuli další. Vypal. Cíp. Já ti to se radosti nechám. Tam nemarý. Jsou tady kosti, jo. Yes, mám ty kosti. 2. Tak aspoň můžeme pohnout semínka. A můžeme udělat loučky. Takže, ježiš. Já si vymažu waypointík, tak už tady nemám tak a můžu si udělat ty loučky. Takhle. Tak, čekaj. Ještě tady je jedna přebytečná styčka. Tak 9. Tam dáš ty louče? Ale všude. Takhle. Tak, stačí. Na generátor. Tadyhle nahoru. Tak a už tady máme plně rozsvícený kromě tamhle, aby se nám tam něco spavnulo. Tam se bude dávat láva. Hele, tamhle už je kostě, takže to zabijeme. Láva. Co? Jsi to dal, protože tady se bude lejt láva, vole. Tak zatím nepotřebujeme. Jenom aby to svítilo. Okay. Tak. Mám oko. Už ne. Ti ujelo. Jo. Tak a já si to tady... Hlavně melouny. Tak a ještě mě zbyl jeden. Ten si tady radši nechám. A mám hodně louček. Tak a konečně jdeme dostavit tu plochu na dům. Tak jo. No, kdyby se snažil na to No jo. Když oni mě tak zaujali. Dáme si to trošku dál. ten kostel strašně sexy. Takhle to stačí a bude to jen. Takže tady budou dveře. Tady bude v okno. Je. Bude to dvojí v okno, jako takhle, anebo... Může být jedno. Dělej to, jak chceš, já to těžím, jo. Tamhle se spawnu creeper.
Jsem na creeper. Kde? Kde je to vedle mě blízko? Ne, vole, je až tamhle dole na tom cobblestone. Dobře, No, tak ti budu věřit. takže, co jsem to tady... Je tady je zegerka. Takže tady budou dveře, tady bude okno, takže ještě tady jedno. Tak, 4, 3, 2, 3. Bár jsem spajný dřevo 2. Dorici. Plu. Tak a teď musím těžit cobblestone, takže tady asi uvidíte timelapse, tak ahoj. Bonfire! Tady zpátky už jsem natěžil půl staku, to stačí bohatě. Takže my si uděláme z půlky takhle sleby. A jdeme dostavit plošku na baráček. Takže tady bude okno, takže. Takže tady bude okno taky. Tady ne. Tady jo. Tady ne. Tady jo. A tady ne. Tady jo. Tady ne. Tady jo. Tady. A vlastně už to můžu stavět. Ani bych něco říkal, takže. Tak. A takhle bude vypadat, bude malej, stačí to jenom na čestky, aby jsme nepadali. A no snad to bude aspoň trošku personální, jak si myslím. Snad ho dneska ještě dostavíme, už točíme tak nevím kolik. Nějak přibližně. Možná se blížíme už k těm 20 minutám, ale to nevadí, když si tady dostavíme. Ale. Takže tady to bude. Ježíš Maria. Dneska bychom mohli pak ještě natočit ten Skywars, jak jsme slibovali na promovinu. Ano. Takže takhle to bude muset být. No, špatně. Tak. Takhle. Vejdu se tam. Ne. Ono to je nějaký nízký, to bude muset udělat v oblok výš. Takže tady ty sleby bude muset zvýšit. Tak to ale asi uděláme za kamerou. Že jo. Protože takhle, že bychom to takhle zvýšili. Nebo bys tam dal normální bloky. No však to stačí takhle to. Tady to ukopneme a tady to zvýšíme tady to. No. Tak tohle asi uvidí to pak, až vidíte ten barák, jak bude hotový už, tak a tohle by mohlo být asi všechno. Nevím, jak dlouho točíme, ale možná je to už docela dlouho. A co jsem to našel? Tak. Tak a příště už snad dostavíme ten baráček, už ho uvidíte hotový, takže my se tady s vámi rozloučíme na startovacím místě. Záměr na mě. Takže to by mohlo být 6 tohohle druhého dílu ze Skybloku na tomhle kanále a doufám, že jste si to užili a můžete hodit like, odběr, jak se vám zachce a můžete nám napsat nějaký komentář, že jo? Jo, ječko. Aha. Tak a to by mohlo být vše. Tak, nashledanou. To bylo taky teplý.